Tomáši! Tomáši! Zdar, Pochtan. Dělej, pojď. Co je? To ti řeknu, až tam budem. Ty vole, máš všechno? Jo. A brigáda je zařízená? Jo. A lístky na festiák vzal? Počkej, lístky na festiák se přesně měl... Au! Stop! Chlapi, to nejde takhle, to už nemůžeme točit tak tu jedničku. Tohle je party harder, to je mé docking, celovečerák, prostě to nejde. Takže nás budeš zase platit pikem nebo ne? Tak jestli chceš, tak tě klidně zaplatím pikem, ale byl bych rád, kdybyste dostali moje zaplaceno za to. Pojď se mě nějakou techniku, ale normální, nějaký štáb, ne tohle to prostě. A kde na to chci vzít prachy? No co, nějaký ten crowdfunding, to se teďka docela dělá, ne? Hele, to je dobrý nápad, tak to zařiď. Já? Takže film se vám zachtělo točit? A bez mě? Tak to bude napcha s mojí matkou! Vy klepuhové!